Přátelé, hezký dobrý večer přeju vám všem, kteří jste si naladili naši stanici. Je 6:30 večer, doufám, že máte někteří kafíčko, čaj. Někteří jste si možná dali něco silnějšího, ať už víno nebo panáčka, protože to u našeho pořadu potřebujete, alespoň takhle to často píšete. No, ale na každý pád máme tu další příběh, který tentokrát napsala a troufám si říct, tak trošku zoufalá Tereza. Terezko, hezký večer. Těší mě, hezký večer. Terezko, to, že jste zamilovaná, to je prostě pravda. To, že jste hodně zamilovaná, to je taky pravda, ale to, že jste trošku zoufalá, to je taky pravda. To je taky pravda, bohužel. Tak, to je taky pravda. Pojďme k vašemu životu, protože ten není zrovna úplně přívětivý, alespoň co se týká minulosti. Mně se o tom hodně těžko mluví. Mám za sebou věci, o kterých bych normálně nemluvila, ale myslím, že je to hodně důležité dneska. Já jsem byla spoustu let vdaná, byla to moje první láska. Myslela jsem si, že to bude do smrti, že spolu zůstaneme. Ale manžel bohužel onemocněl rakovinou. Hodně dlouho se s tím velmi statečně pral. Rakovina se vracela, pak už to vypadalo vždycky dobře, že bude všechno v pořádku. Zase se vrátila, no a já se omlouvám, mě se o tom špatně mluví. Bohužel mi potom odešel po letech a já jsem se z toho zhroutila, já jsem to nezvládala. Vlastně všechno, pro co jsem žila, bylo pryč. To se nemusíte omlouvat ani stydět, ani to, že člověk musí vyhledat psychiatrii a jak sama říkáte, že jste se zhroutila. Přesně tak. Proto se mi o tom tak špatně mluví, s tímhle se člověk nechlubí, ale jak jste zmínil, byla jsem prostě nucena potom skutečně vyhledat psychiatra, protože jsem to nezvládala, tu situaci nezvládala, už jsem prostě žít dál. A víte, že hrozně dobře, já vás za to chválím, že jste toho psychiatra vyhledala. Že jste se nesnažila si pomáhat sama, protože spousta lidí se prostě odborníků bojí. Bojí, stydí se. Já si myslím, že v dnešní době, v té hektické době, kterou máme, která nám přináší ty informace opravdu až moc naservírované čistě. Já jsem se toho hodně bála taky. To nebylo rozhodnutí jedné vteřiny, ale už jsem dospěla do stádia, že upřímně řečeno jsem myslela, že už tady prostě nechci být na tom světě a věděla jsem, že prostě buď to ukončím a nebo se půjdu někam poradit, protože už to nešlo. Naštěstí to dopadlo dobře a jste po druhé zamilovaná. To je ta lepší část, o které bych chtěla mluvit. Taky se to těžko říká, aby to člověk nějak nezakřikl. Ale jsem zamilovaná, je to moc krásný čas po strašně dlouhý době, kdy jsem byla sama, když jsem se stranila lidí, nechtěla jsem nikoho vidět, ale mám trošku obavy, jestli to tak i ta druhá strana cítí. A proto jste dneska tady. A přesně, proto jsem dneska tady, abych zjistila, jak na tom jsem. Terezko, víte, ono, a odpusťte mi, že to říkám zvlášť u ženy, ale když přeskočí 40, tak si člověk tak nějak říká, to nejhezčí mám za sebou. Tak já vám naopak ze své zkušenosti, protože jsem o nějaký ten pátek starší než vy, můžu říct, že to hezký máte před sebou. To mě takže, těší. Takže spousta věcí se může ještě v životě změnit a jak říká moje jedna dobrá přítelkyně, tak která v 50 poznala svoji pravou lásku, tak nikdy není na lásku pozdě. Ale zase je pravda ta, že jí člověk musí jít naproti. A já vás obdivuji za jednu věc, že jste byla schopna sednout na Seznamku a tam si začít četovat s mnoha muži, ano. Až do chvíle, kdy vám učaroval Josef, který, jak jste popsala sama v mailu, tak začal psát trošku jinak než všichni ti ostatní muži. Přesně tak. Já, jak jste zmínil, já jsem po té dlouhé odmlce a i po poradě teda s psychiatrem si řekla, že ještě pořád snad není pro mě pozdě v životě, no, že nechci zůstat sama, abych byla schopna fungovat dál. Psala jsem si skutečně s mnoha muži
A když už jsem, přiznám se, začala to trochu vzdávat, protože byste nevěřil, teda koho můžete potkat na seznamce, je to velmi pestré. A věříte, že věřil? Velmi pestré. Věřil. V dnešní době internetu stačí, když si přečtete jenom diskuze, natož pak seznam. Ano, přesně tak. A já už jsem to skutečně pomalu vzdávala, říkala jsem si, že to určitě nebyl dobrý nápad, až jsem teda poznala Josefa na seznamce, který mě učaroval tím, jak psal, učaroval mě svým rozhledem, svým životním optimismem a připadalo mi, že je to prostě zase ono, že jsem potkala někoho, koho jsem myslela, že už nikdy nepotkám v životě. Jasně, takže že ho to už dostal ten další náboj a vlastně smysl. Přesně tak. Tak, ale je tady to ale. Je tady to vaše ale a ono, to všechno, co jsme si zatím řekli, ať už to bylo dobré nebo špatné, tak to působí strašně idylicky a svým způsobem je to přesně to, co chceme všichni slyšet, že se člověk vyrovná s tím špatným a nastaví se ta druhá vlna, vlastně ta optimistická, ono se říká, ten život jde takhle. Ano. A ono to bohužel tak funguje. Nicméně, Josef, vy se potkáváte, vy se vlastně máte rádi, dokonce vy nejdete daleko pro slovo miluju. Ano, to je pravda. Ale vás trápí to, že vy se vlastně potkáváte. Přesně tak, my se potkáváme, setkáváme, trávíme spolu, alespoň já si to myslím, pěkné chvíle, ale nejsem si úplně jistá tím, jestli to, co cítím já, cítí i on. Mm-hmm. A asi nemám úplně odvahu i přes ten věk se ho na rovinu prostě jen tak mezi kávou a snídaní zeptat, hele, tak miluješ mě, nebo jsme kamarádi. Se bojíte, co vám odpoví? Tak, asi možná, že člověk, jak vy jste zmínil tu křivku, aha, tak si nejsem úplně jistá, jestli jsem se odsud posunula až sem, anebo jestli jsem jenom někde tady a mě to někde tady nestačí. Jasně, chtěla byste prostě ten vztah posunout dál. Ano, přesně tak. Já budu teďka hodně osobní, ale vy si myslíte, že tam pro ten vztah je strašně důležitý, abyste spolu začali žít? Jako bydlet? Je to možná dané tím, že s tím prvním manželem, s tou mou velkou láskou, jsme to prostě takhle měli, žili jsme spolu, sdíleli jsme spolu úplně všechno. A asi jsem v tomhle, jak se říká, i stará škola, že bych se to takhle představovala. Abych to poupravil, mladá škola. Mladá škola, ano. Jste mladá. Tak mladá škola, to zní mnohem mladá, to zní krásně. Mladá škola. Já se dotknu ještě jednoho choulostivého místa, ale prostě to tak je. Spousta lidí bude přemýšlet nad tím vaším prvním vztahem, který byť dopadl tak, jak bohužel dopadl, tak byl dlouhý. Byl dlouhý a téma dětí, protože vy vlastně nemáte ani děti. Já jsem očekávala, že to zmíníte. Je to pro mě velmi citlivá záležitost, asi jako pro každou ženu v mém věku. A není to, že bych děti nechtěla, my jsme je moc chtěli s manželem, ale v podstatě v době, kdy jsme o nich začali vážně uvažovat a začali se o ně i snažit, tak manžel onemocněl. Rozumím. A prostě potom už jsme řešili samozřejmě jeho zdraví, chemoterapie. Rozumím. Omlouvám se, prostě je to skutečně citlivé téma, bohužel prostě potom šel čas, řešili jsme tu nemoc a nebyla vůbec vhodná situace na děti. Rozumím. Tu energii jste prostě věnovali manželovi. Musel jsem se na to zeptat. Já vím, já jsem to očekávala, jenom tak. Je to ještě moc po všech těch letech čerství. Rozumím. Josef je zase oproti vám poměrně, byť dobře vypadající, dobře situovaný muž, tak přece jenom starší. Už má za sebou, promiňte mi to, spousty životních zkušeností. A musím taky zmínit dvě manželství, které já má za sebou. A několik de facto vážných vztahů, které se neproměnily. To je všechno to, co vám dává do hlavy tu myšlenku, že jste pořád dole a že se bojíte, že se to neposune nahoru? Je to jedna z věcí, asi opět zmíním to srovnání s mojí osobní zkušeností. Manžel byl moje první láska a celoživotní láska. Takže na jednu stranu si říkám, že možná to příliš porovnávám sama se sebou,
že je to prostě v dnešní době běžné, že má člověk více vztahů, které nevídou, a neznamená to nutně, že ten člověk není kvalitní, ale přeci jen trošičku mám v sobě tu obavu, jestli nejsem jenom ta jedna z mnoha, s kterou stráví pár hezkých chvil a prostě potom jedeme dál, jak se říká. Jinými slovy, raději byste byla třetí manželkou než několikátou milenkou? Asi bych se cítila lépe. Bylo by to pro mě ta jistota, že to má smysl celé. Rozumím. Že se to někam posunuje. No, říkáte to všechno hrozně hezky a kdyby bylo na mě, tak vám budu přát jenom štěstí, štěstí, štěstí a myslím si, že se k tomu přidají všichni diváci, kteří vás teďka poslouchají. Ovšem nemůžeme rozhodnout za toho pána, který je tady. Ano. Nevím, jestli vám to pomůže, ale musím říct jednu důležitou věc. Je pro nás vždycky hrozně příjemné, když člověk, kterého pozveme do toho studia, jde rád pro toho člověka, který si ho pozval. A Josef sem rád přišel. Skutečně? Jo. To mě mile překvapuje. A na takový veřejný pranýř, když jde někdo dobrovolně, tak je to hrozně fajn. Když je to muž obzvlášť. Tak. To jsou prostě ty věci, které k životu patří a my je řadíme do těch příjemných. Josef je tady. Josefe, prosím. Já vás zdravím. Dobrý den. Dobrý ahoj. Den. Tak. Ahoj. Zdravím. Josef. Josefe, já už jsem to tady říkal a usmívám se jenom pro ty životní zkušenosti. Ono se říká, že člověk, který hodně pracuje, potřebuje mít vlastně doma takovou tu jistotu. Protože chodí utahanej z práce, protože řeší se zaměstnanci spousty věcí, které jsou příjemné, nepříjemné. A není tajemstvím, Josef má docela slušně fungující firmu, stará se o ní bezvadně, firma funguje. Tak, Josef má krásný dům. I to stalo veľa práce a úsilia. Tak, Josef má za sebou dvě manželství. I to se stává. Několik nevydařených vztahů. Asi nie som ideálny. Nebo oni je nebyli ideální. A to ma nenapadlo. To je jenom zastání se. A Josef má doma taky ve svém domě dceru. Ano, dcera Sašu. Je úžasná, ano. Dospělou dceru. Dospělou dceru, má už okolo 30, jak si, ono se to každý rok mení. Ano, ano, děti nám stárnou mnohem rychleji než my. Ano, ano, takhle a my je. Muži ještě nestárně. Tak. No. Dobře. Takže ano, robí mi radost, je u mě, starám se o ňu, nějak si zatím nenašla to svoje hniezdo, svojho partnera, takže nemá za sebou žádné burlivé vzťahy z manželstva a jiné, takže je nám spolu dobré. Jak brala Saša, vaše dcera, všechny ty vztahy? A to druhé manželství? No tak ideálne to vždy nie je, lebo je to, predsa má svoju maminku a teraz prišla najprv moja druhá žena. Potom, aj keď sme sa pred tými mnoho rokmi rozišli, tak samozrejme som nezostal sám ako. Takže stretával aj tú moju ďalšiu a ďalšiu a ďalšiu priateľku, s ktorou potom zdieľala nejak spoločnú domácnosť a tak. Takže keď sú dve ženy spolu, tak to nie vždy robí dobrotu, alebo možno málo kedy robí dobrotu. Takže ono to ideálne nebolo. A teď je Tereska. Teď je tady Tereska. Teď je Tereska, ano. Tereska je úžasná, ano. Jako... A s Tereskou ona nezdílí tu společnou domácnost? Jo, no nezdělí, no. Ještě jsme se k tomu nějak nedostali. Proč? Já se omlouvám za ty přímé otázky. Na mě? Ano. Proč? No všetko chce svůj čas. Ale ten čas už je docela dlouhý. Ten, co spolu vy dva tráví. Jo, už jsme nějaký pátek spolu, tak to je pravda, no. Hodně pátků. Na druhé straně, aby jsme... Ano, dobře. Přesně tak, budou to dva roky teď, ano. Už dva? Ano, mnoho pátků, už jsme spolu. To je taky. A jste spolu? Jsme spolu. Jsme spolu? Chodíme, no, pochodíme spolu, jsme
chodíme za kulturou, na precházky krásné. Počkejte, moje otázka zněla trošičku jinak, byť zněla tak, jak zněla. Jste spolu? Jako pár? No, nebýváme spolu. Ne, ale jste spolu? Jste spolu jako pár? Milujete Terezu? No, jako samozřejmě mám rád. Samozřejmě. Já nechci slyšet to samozřejmě a nechci slyšet slovo mám rád. Já chci odpověď na moji otázku. Milujete Terezu? A není to taká skoro filozofická otázka? Tak budeme filozofovat, dobře. Tak milujete Terezu? Co si pod tím představujete? Že je pro vás úplně všechno. No úplně všechno. Ano, ale nebýváme spolu zatím, lebo prostě znovu se ještě zeptám, to... proč, budu se ptát, jako to malý dítě, dobře, který říká a proč, a proč, a proč, a proč, proč. Nechceš. Má to nějaký důvod? Ne, co? Já chci odpovědět na tu otázku z jednoho prostého důvodu. Josefe, první manželství, chápu, nevyšlo. Máte dceru, bezvadný. Druhý manželství nevyšlo, bylo krátký to manželství. Ale se svojí druhou manželkou udržujete dodnes krásný vztah, jste přátelé. Ano, so všetkými svojimi ženami. Tak, ale všechny další ženy, byť nakrátko, u vás bydleli. Byť ten vztah trval třeba 14 dní, oni u vás bydleli. Ale s Terezou jste 2 roky a ona u vás nebydlí. Otázka, že právě proto, že keď bydleli, že či to nebylo špatné, že nakonec to skončilo špatně. Jo, takže s ňou nebydlíme a zatím jsme spolu. Či to není... Či to nemá něco do seba, právě proto. Takže je to taktika? Ne, to teraz ma to napadlo, že či to není vlastně, keďže tých, myslím, že ježiš, já to ani nechcem počítať, ale 7 je šťastné. A já to nechci asi vědět. 7 je šťastné číslo, myslím, že ich to dcera mi to minule Saša připomenula, že 7 vraj bylo. Ale ani jedna nevydržala popri mojom boku alebo s nami v spoločnej domácnosti s dcerou. A bývali u nás od, já nevím, mesiaca či dvoch po, a neviem, po roka si myslím, ale nevydržalo to. A teraz sme, a jo, takže sme sa rozišli. A teraz sme 2 roky, nie sme spolu v jednom byte a vydržalo nám to. Tak není to lepšie, není to východisko z núze, to je špatne povedané. Není to ideálne riešenie? Ideální řešení to je do chvíle, dokud já si nemyslím, že to je třeba buď nějaká taktika, nebo si uvědomujete, že problém je někde jinde. A já se budu ptát na rovinu, já nemám co ztratit. To znamená, jestliže Tereska u vás 2 roky nebydlí, ale vy spolu jste, jak vy říkáte, tak není problém ve vaší dceři? No, tak to možno by mala povedať... Dcera, no, ale já se tam vás teďka. Alebo, není problém, alebo, že ženy nevydržely tlak vaší dcery? No, já nevím, já keď jsem viděl nějaké konflikty a tak jsem obyčajně se zdekoval a trošku. A byly konflikty? No určitě, vždycky, jak jsem řekl, keď jsou 2 ženy spolu a ještě tam je přece generační rozdíl, to je vždycky. Jasne. Názory různé na situace životné, společenské, partnerské. A já mám... Já dceru mám rád, ale to, ano, o tom není velmi pochyb, jo. Velmi. A no, takže já jsem možno v tu chvíli, hoci se nepovažujem za nějakého sraba alebo slabou osobnost, ale keď spliesa mezi 2 ženy, to asi není, bohvěřo, tak já jsem sem tam odišiel, radšej možno do tej hospody alebo podobně. A co se tam dialo, přišel jsem a bol kľud, buď obyčajně spali už, alebo tak, takže... Možno jsem o všetkom nevěděl, co se tam udělalo. Takový alibistický trošku. Tak, mužský přístup trošku mi. Mm-hmm. Neřešit a nechat vyhnít. Tak. Ale v práci to zase tak nemá. Ale já vím, ale to je právě to. To jsou ty 2 tváře, o kterých jsem mluvil. To jsou ty 2 osoby. Jedna, která chodí do práce a jedna, která potřebuje mít doma potom to zázemí, který je plný klidu a když není, tak z něho uteče. Tak, ano. Tak. Víte, já mám svoje důvody k tomu, proč se ptám tak, jak se ptám. Respektive my spolu máme důvody, proč se vás ptáme tak, jak se ptáme. Proč? To, nechejte to zatím na nás, ale ty důvody jsou takový, že vždycky se snažíme pomoci člověku, který se na nás obrátí, aby měl ve svém životě jasno. Uvažoval jste někdy o tom, že byste povýšil váš vztah s Terezou trošku někam výš, než v to potkávání? No, viete, je to, filozofujeme. Ano, keď sme hovorili, že nám to funguje, tak na čo povyšovať? Protože to ten jeden chce.
A štatisticky to v tomto případě nevyšlo. Čistě racionálně. Sedmkrát nevyšlo, lebo ale to. Přece zase nemůžete uvažovat, že když něco nevyjde sedmkrát, tak to prostě nebude po osmé to správný. No, ale v biznise například to tak musíte uvažovat. No, to je vztah není biznis. Ale život není statistika. Ne? Tak, vztah není biznis. Vztah se žije a buď to funguje, nebo nefunguje. Co byste mi navrhoval? Já vám nemůžu navrhovat nic, já nemůžu říct, vemte klíče od svého domu a dejte je Tereze, tak jako jste je dával kdysi a čas ukáže, jak se s tím poperete. To i to ví, že nemáme klíče, vemte, to jsem mu povedala. Ano, ví. Já jsem byla upřímná, se ti přiznám. Prokletě upřímná. Možná proto, že Tereza nechtěla nechávat nic náhodě, co bysme pak vytáhli my a já si myslím, že to tak je správně. Jo. No ano, nemáme... Ale odpověď na moji otázku? A jaká to byla otázka? Vy se z toho chcete vysoukat, já vám to nedovolím. Jestli jste neuvažoval, že ten váš vztah nějakým způsobem už povýšíte? Že bychom jako například bývali spolu, alebo... Třeba, jedna z možností. Jo, no, jedna z možností. No určitě, můžeme si na to sadnout. Co ty na to, Terka? Ale na to by si... bylo moc hezký. Na druhé straně na to si člověk nemusí sedět. To je to nebo prostě lehnout. Ne, já to myslím jinak. To stačí prostě, že ten druhý přijde a položí na stůl klíče. No ale já třeba. Taky nemám od jej... Mám? Nemám. Nedalo se mi klíče taky. Já jsem neměla pocit, že bys to chtěl. Jo, tak. No. Na každý pád... Rodinný příběh se musí rozplétat ze všech stran a ze všech nitek a my jsme uznali za vhodné, byť Tereska, a přiznám se, si to úplně nepřála, jenom proto, že nechtěla zatahovat do toho svého příběhu lidi, kterých se to sice týká, ale nemuseli by to přijmout vaši dceru. My jsme pozvali Sašu. Jo, jo ne, tak. Ano. I Saša je tady a samozřejmě to má spousty důvodů, proč Saša nakonec přišla. Možná proto, aby přišla bránit svého tatínka, alespoň takhle jsem to pochopil já. Sašo, prosím. Já vás prosím. Dobrý večer. Zdravím, teda neprosím, ale zdravím. Dobrý večer, sedněte si. A. No. Sašo, já mám na vás napřed takové otázky, které se přiznám, že normálně běžně nepokládám, ale musím jenom říct, proč ve svém věku tak mermo moci bráníte tatínka v tom seznamovat se s dalšími ženami? Protože tatínek prostě můj a já nechci prostě, aby měl někoho jiného, protože chci ho mít jenom pro sebe. Proč? Jako nikdy nikdo nikoho nemůže vlastnit jenom pro sebe a přiznám se, vy už máte věk na to, abyste byla s kamarádkama někde v báru, nebo abyste se věnovala své práci, nebo abyste si našla svého milého. No ale já radši budu doma s tatínkem, než abych se někde zabávala. A tatínek, promiňte, já vám budu skákat teďka do řeči, nechci být nezdvořilý, ale tatínek tráví docela dost času v práci. A když má volno, tak se sejde s přáteli a ještě to volno dělí samozřejmě mezi Teresku, s kterou tráví docela dost času, tak si jenom malinko říkám, že to vaše čekání doma na tatínka je trošku zbytečný, protože vy doma ani nevaříte tátovi večeři, protože táta přijde najezený. Tak. Vy spolu ani večer nějak nepovídáte u televize, protože tatínek se vrací pozdě domů a vy už většinou spíte. Tomu nerozumím. Tomu nerozumím, proč tatínka tak nějak jako, že oddělujete od toho ženského života. No, ale zase mám doma nějaký zázemí, nemusím chodit do práce, no jo, no, protože tak. Mám ty peníze od táty a nemusím prostě hnout prstem. No, on je to pohodička, že jo, takhle. Finance jdou sami, tata hotel funguje krásně. Už to začíná. Ale je hrozně hezký, víte, co je hezký, jak je vaše dcera upřímná. To mě na tom překvapilo, protože mě až říkali, děsivý, ale jo, mě říkali kolegové, že ať se připravím na všechno, tak jsem se připravil na všechno. Z vás to teda ale padá jako opravdu tak nějak jakože upřímně. A vy nechcete pracovat? Já nepotřebuji pracovat, když Já se ptám, vy nechcete pracovat? Takhle zněla moje otázka. Na co pracovat? Ano, ale finance jdou od tatínka, bydlení je taky kde. Taky tak... studuji. Promiňte, já budu ale trošku zlej. Já bych taky nepracovala. Já se tady s těma věcma ale nesmířím.
všichni stárneme, nakonec si vy stárnete, všichni stárneme a tatínek, nedej bože, jednou může přijít situace, že nebude moc pracovat. Já vím, že ta firma poběží asi dál, ale prostě nebude ten přísun peněz už takový, jak si představujete. A vy nemůžete uvažovat jenom v těch myšlenkách, že všechno to, co tady jednou zůstane, tak bude vaše, protože já teďka budu jedovatý, ale váš tatínek byl ženatý ještě jednou, nejen s vaší maminkou. A i Eva už má dědická práva. Já nechci, aby ona žádný práva měla, chci, aby všechno se dostala jenom já. A Tereska, která je teď současnou partnerkou vašeho tatínka, třeba si ji tatínek jednou vezme. No tak to já doufám, že se nestane. Proč? Aha. Protože nechci prostě, aby tatínek měl nějakou ženu. A na mě se vykašlal. Vůbec nikdy už. Aby byl tatínek sám a byl nešťastný až do smrti bez nikoho. Tak to jako než radši, aby jako měl ty. Vás, tak to radši ať je sám. A ty chceš taky takhle zůstat sama, přesně trochu. Takhle? Tak já nikoho nepotřebuji, jsem spokojená s tátou. Sami spolu, šťastný, takhle nějak si to představíš. Mně to vyhovuje. No, a myslíš, že to vyhovuje tátovi? Vidíte, tak, já vím, co jste, to mám ne, o to ne, já vím, co se mi snažíte říct, že takhle to bylo u vás doma, proto jste se raději zvedl a šel na pivo. Nemáte kavárnu tady? Máme tady kavárnu, máme tady kavárnu, ale pivo ano, to by bylo velmi snadné. Tak, ale ne alko, jo. Ale Saša se snaží studovat mezi tím, aby mi pak případně pomohla ve firmě a podobně. Tak jak já vám myslím, pomůže ve firmě? Teď v té vaší firmě už mohla pracovat na 20 pozicích. No, ale já jí dávám čas, ať ale má času trochu. Ale je jí 30, už to ale není dneska dítě. Se všechno posouvá se všechno prostě. Ano, dneska, tak právě. Děti malé ženy předtím, keď mali 20, dneska mají už 40. Ale už to není miminko, může no přece není. Pracovat, je může být večer. Sama sebou, může s někým být. Může. Ale já si myslím, našla, že víte, promiňte, já nechci být nezdvořilý, ale víte, že není problém, aby vaše dcera bydlela sama, koupit i byt je pro vás, promiňte, hračka. No, jasné, to taky je možné. A tam byste mohla doma se starat o tu svoji domácnost, mohla byste někdy pozvat tatínka třeba na dobrou večeři nebo dobrý oběd, tam byste mohla studovat od rána do večera. Keď si to povíš, tak a bude si přijat. Tak jako kupovat nějaký byt, když může být u táty ve velkém baráku, kde mám všechno. A kde vám překážejí všechny jeho partnerky, který si přivede? Proto já tam žádnou tátovou partnerku nechci. A ty se nechceš zamilovat, ty nechceš taky s někým být ne, šťastná, o někoho se starat, pro někoho žít, čemu pro někoho chlapa? Vařit. To nepotřebuješ k životu ne, tohle. A vůbec co ty se do toho pleteš jako? Já se do toho pletu, protože ho mám ráda, protože ho miluju, mě na něm záleží. Tak ale já nechci, aby tatínek měl takovouhle megeru, jako seš ty. A proč megeru? Ty je vůbec neznáš. Já si myslím, že Tereza je naprosto vyrovnaný a pohodový člověk a nechci se jí zastávat, protože jí zas tak moc neznám. Na druhé straně budu upřímnej, my jsme se pídili po vašich přátelích a kamarádech. Vy nikoho nemáte? Já se s nikým nepotřebuji bavit. Každý se potřebuje s někým bavit. Ale já ne. Víte, já vám jenom chci říct, že kdyby člověk vstoupil i do zaměstnání, tak tam pozná lidi, kteří mu budou nějakým způsobem vyhovovat a najde tam kamarády, přátele. A ono to, co říkali vaši spolužáci naposledy teda ze střední školy, tak říkali, že jste spíš byla taková panovačná. Tak to si mysleli oni. No, začínám si to myslet i já trošku. My jsme s dovolením pozvali ještě jednoho hosta, který... Pro vás to, Teresko, nevím, jak do jaké míry bude příjemné, protože o té ženě slýcháváte docela často. Je to vaše bývalá žena. Myslím tu druhou v pořadí. Myslím Evu. Evu. Eva je pro vás přítel, je to člověk, se kterým jste v kontaktu. Byť jste spolu byli krátce manželé, tak jste se rozvedli, protože jste zjistili, že ten vztah není to pravé ořechové. No nic, Eva je tady. Evo, prosím. Já vás zdravím. Večer. Dobrý večer. Ahoj. Takže vy nakonec máte vztahy dobrý. Ne, my jsme kamarádky, aspoň já se domnívám. Určitě. Tak to je hezký. Já jsem měl fajn. Obavu, že nebudete fajn, nadšená z toho, že tady zveme bývalou vlastně
manželku a stále přítelkyni, která vám je servírována, protože ne, vůbec víte, tak. Že spolu chodí na kávu, víte, že spolu zajdou na skleničku. Přesně tak. Myslím, že dnešek je asi plný překvapení, ale paradoxně my jsme opravdu, já myslím, že máme vztahy úplně báječně, i kdybychom se potkali asi za jiných okolností, já myslím, že bychom byli kamarádi. Přesně že? Tak. Jste řekla kouzelnou větu, že dnešní večer je plný překvapení. Ano, máme ještě jedno společné překvapení, ale je tady to ale. Evo, koho jiného se zeptat na to, jak funguje Josef a jak to všechno funguje u něj v domě, než ženy, které se podařilo být je druhou manželkou? Byť nakrátko. No, byli jsme spolu 2 roky, byly to úžasné 2 roky. Protože Pepa je opravdu úžasný člověk, milosrdný, laskavý, rozdal by se. Ale pak z té lásky jsme zjistili, vlastně, že jsme vlastně už jenom kamarádi. Aha. Že už ta láska tam prostě není. Bylo to takový jako splanutí slámy. Jo, jako rychlý to bylo. Hodně rychlý. A řekli jsme, že to vlastně nemá smysl, takže jsme se spolu domluvili, že se rozvedeme a každý si půjdeme vlastně po svém životě. Ale Josef má jeden jediný problém. A to je jeho dcera. Nepřipustí nikoho k sobě, dělá na schvály, nepřeje si, je prostě na něj žárlý. Ani nevíš, jak jsem ráda, že to říkáš. To je... Měl by být trošku... Jak říkám, my jsme to i spolu probírali, že by bylo dobrý, aby jí koupil byt svůj vlastní, třeba i 1+1, 2+1, to je jedno. To by se ti líbilo, aby si pak prosím. Všechny prachy schrábla ty, viď? Ale život není o prachách. No jasně. Není. I jí může ze začátku pomoct, dát jí nějaký peníze, než to, ale láska dcery a láska ženy se prostě nedá jako spojit. Jsou to 2 jiné lásky. Jistě, já s váma souhlasím a zvláštně ve chvíli, kdy, a řeknu to nahlas, kdy dcera nepřipustí žádnou jinou lásku pro svého otce, než pro svoji vlastní. Absolutně. Promiňte, ale myslíte si, že kdyby nedošlo k tomu vašemu přátelství, to znamená z toho splanutí, že vzniklo přátelství, že by to stejně kvůli Saše nevydrželo? Tam se přímo. No, myslím, že ne. Dala byste takový ten nůž na krk, jako buď já, nebo dcera v domě? Tím bych ho stejně ztratila. Jo, dcera bude mít vždycky v uvozovkách přednost, je to prostě dcera, já to jako chápu. Ale chtělo by jí prostě dát nějaký ty mantinely, jako odsaď pocaď. Hlavně já si myslím, že už je nejvyšší čas dát jí samostatný prostor. Víte, ono se vám to možná nelíbí, ale já jenom chci říct to, co vy si bráníte. To znamená, ne tatínka, ale ten dům, to zázemí, to vám nikdo nebere. Ono dokonce ani když přijde třetí manželka, tak pořád budete ta dcera, pořád budete dostávat ten stejný díl. No jestli nikdo mi to nebere, proč je teda chcete odstěhovat tam někam do bytu, když můžu být v tomhletom hezkém baráku? Protože tvůj táta má nárok na svůj vlastní život. A já se vás zeptám jinak, co když je váš tatínek pozná ženu, která teda řekne fajn, ale nebudeme bydlet v tom tvým domě, nechej ho klidně té své dceři a budeme bydlet spolu někde úplně jinde. Já se s tou ženskou jeho ale nikdy nesmířím. Máš ho vůbec ráda, tátu, Sašo? Tátu mám ráda, ale tebe ne. Ale sebe máte ráda. Radši, že jo? Promiňte. Ten dom je velký, tam se... Josefe, nic není tak velké na to, aby se tam nepoznalo zlo. Dusno a špatná nálada. To prostě nefunguje. Víte, co mě mrzí? Že jsem mu nedala 2. dítě. Ono by to už bylo jiný. Ona je prostě jedináček, jako chápu. To mě mrzí, že prostě mezi náma nebylo 2. dítě. A chtěla jste? Chtěla, ale prostě nešlo to. Přála jsem si to. A hodně by to vyřešilo, protože už by Pepa neměl už jenom tu Sašu. Jasně. Rozumím tomu. Mě by jenom zajímalo, co by v tu chvíli dělala Saša. Já bych ti jenom chtěla říct něco Pepovi. Pepo, máš úžasnou ženskou. Terka je úžasná, je milá.
miluje tě. Záleží na tobě. To já vím. Ty se bojíš. Kdy jste jí řekl, že jí milujete? Znovu se vracím. Já to vím, že má. Ale vy, kdy jste jí řekl, že jí miluje? Ona to neví. Chápete, že to neví? Já asi nejsem ten pravý, co to hovorí. No ale mám ji rád. Zoberiem ji, chodíme do divadla na premiéry. Jsme kamarádi, vedla seděl ten politik minule, ten a tak. Jsme kamarádi, Pepo? V loži. Nejsme. Jsem pro tebe kamarádka. Kamarádi. Já tě taky mám ráda, ale mám ráda i svého kocoura doma. Pejska taky mám ráda. Víš? Já myslím, že máme spolu, trávíme spolu čas. Trávíme spolu. Trávíme spolu čas. Josefe. Vonku, u těba, u mě. Já Josefe, Tereska napsala z jednoho prostého důvodu sem dneska, protože opravdu si není jistá tím, že jí milujete a že má svoje místo ve vašem životě, tak říkajíc, spečetěné tím, že by to mohlo poskočit někam dál. Proto jsme tady, proto se bavíme, proto jsme dokonce udělali to, co jsme udělali, že jsme pozvali vaši dceru z prvního manželství. Proto jsme pozvali Evu a taky pro překvapení. Překvapení už pro mě, kolik je tu lidí, všetko kvůli mně. Věřte mi, že žádné takové překvapení. To už není, to ještě není všetko? Ne. No, to nevím. A doufám, že je příjemné to překvapení aspoň. No, to... Alebo, že nie sú dve, že jedno špatné a druhé... A věříte, že já si sem jistý? Že je to příjemné? Já si nejsem jistá. Já si sem jistý. Vůbec. Já jsem si jistý. Tak co? Vy? Nebo já? Já nevím. Já nevím, jak bych... Já to možná... Já to zkusím. Zkusím. Jestli to Pepa teda pochopí vůbec. Já jsem ti chtěla něco říct, ale já doteď nevím úplně jak. Já jsem ti chtěla říct, že jsem... chtěla jsem ti říct, no, že čekáme miminko, jsem ti chtěla říct. Ježiš, to je hezký. Děláš srandu teďka ze mě, ne? Gratuluju. To od kedy jsi nevím, jestli je to dobrá zpráva. Úžasná. No, už, to. Není to tak dlouho, ale už to nějaký ten pátek, jak to říkáš, bude. Ježišmar, to mám radost. To je úžasné, ale... No, já nevím, jestli je to bude, právě... Budeme mať další úžasné. Tohle to si potřebovala. Budete vykrádit tohle mimino a na mě se vykašle, že víš? Ježišmarja, tam se to zvládneme všetko. Vždycky dcera s tatínci mají spoustu dětí. No, tohle to dítě bude milovanější. A co to je? A prostě táta odstrčí. Ale nie, Rešána To zvládneme, jak jsme zvládli doteraz všechno. Je to dobrá zpráva. Já nejsem si tím jistá. Je to dobrá zpráva. Já se úplně, úplně klepu. Pre pana Krela? No, jenom pár týdnů to. Já jsem pár si... týdnů? A to jsem... Tak a víš co, už taky, že jo, mi není 20, tak já jsem chtěla počkat, až si budu prostě jistá, že to tak je a že je všechno v pořádku, abych tě neděsila. A já se co přiznám, teď? Že Tereska vám to tady nechtěla říct, ale... Já jsem ji přesvědčil, aby vám to řekla. No, to je lepší. No, pořád si nejsem jistá, že jsem udělala dobře. To řekni, že? Ale já jsem si jistý, ale já vám teďka chci položit jednu otázku, na kterou se těším jako malej kluk. Co uděláte teď? No. Tatínku. Oh, to mení situaci. To asi se nebudete potkávat, ne? No nie, to by sme mali... Budeš se ještě chtít vůbec, no, jak říkáš, naopak, potkávat? Naopak, pre pána krále, naopak. Svěřoval jsi se mi, tak no už jo, to udělej. No jo, jo. Vím, že ji jo, máš rád. Jo, mám, to víš, že... S čím se svěřoval? No. Že mu na ní moc tak, záleží. Že je to opravdu... Vážně? Ano. Čo mě keby? Nikdo nic takového nikdy neřekl. Mě to řek. Začneme to nějak jinak teraz, keď už. A čo keby jsme se tak jako někde stukli? Keďže ty máš ten byt malý, tak povedzme, že by sme začali bydlet spolu. Bydlet spolu? No. To myslíš vážne? No a aby to nebolo, že tí susedia tak, že by hovorili tak, že by sme si možno aj vymenili niečo mimo. Ty myslíš klíče? Klíče taký, ale... Nebo pár hezkých slov? Čo tak prstinky? Že by... To je to. Kdyby si si mne... Ne, tak já tebe musím asi požádat o ruku, takže můžem tě požádat o ruku tím pádem dneska.
Já vůbec nevím najednou, já jsem úplně... Já jim nebudu rušit, není to tak, že bych jim nechtěl podat ruku, ale myslím si, že toto je dobrý konec. Mějte se moc hezky. Jasně, že jo. Ježiš, to je krásná.